V sobotu 25. června se za nádherného slunečného počasí konal v osadě Mirkovice části obce Kozlovice na Frýdecko-Místecku již 41. ročník tradičního fotbalového turnaje Minicup 2016. Akci pořádalo Sdružení dobrovolných hasičů Mirkovice za přispění a podpory obce Kozlovice, které také poskytlo veškeré technické zázemí. Celým dnem provázel návštěvníky Tomáš Machálek. Na návštěvníky a hráče čekalo bohaté občerstvení po celou dobu akce. Nechyběly vyhlášená uzená žebra a vařená kolena. V rámci doprovodného programu pro děti vystoupil se svým představením ilustrátor a bavič Adolf Dudek. Jehož obrázky děti můžou znát z různých dětských knížek a časopisu Sluníčko. Tady dneska poprvý, co? A poslední křupavé hranolky. S kečupem z mekáče. Písky kečupe. Klidě kečupe. Ale nevím, co tam dávají, ale radši to tam nebudou. A teď pořádně nahlas děcka chrápeme, je půlnoc. Zaberte. Celý turnaj začal v dopoledních hodinách a zúčastnilo se ho celkem 6 týmů. Mirkovice, FC Falčar, Myslík, FC Bučina, FC Radegast a Chaos. V celkovém vítězi turnaje měl rozhodovat zápas mezi domácími Mirkovicemi a FC Radegast. Ten však skončil nerozhodně 2-2 a tak musel rozhodovat skóre. To měl lepší tým FC Radegast a tak slavil celkové prvenství v turnaji. Z Mirkovic Eva Ilková.